se nacházíme ve střední místnosti, kde bude ikonostás a nachází se na stěnách, čili na trámech malby, které jsou čištěny a při tomto čištění právě se objevují věci, které naprosto byly potlačeny a ta špína, která jde dolů, je teď pryč a jsou odkryty velice krásné kresby, které postupně po vyschnutí budou ještě, řekl bych, patrnější. Stav té památky toho restaurování je hotový asi ze 2/3. Potom to ještě se budou dodělávat retuše, případně věci, které se budou muset takzvaně udělat najemno.